No, takže přátelé, vítejte u mého dalšího dodávkářského videa. Tentokrát je velice rychlé video, které souvisí s videem předchozím. Takže máme tady večer, já mám naložené, mám tady další rozvoz v tomto týdnu a to znamená, vyrážíme ze Slovenska po slovenském regionu. Přátelé, já jsem na Oravě, mám naložené, mám nějakých 20 hodin 15 minut. No jinak, hele, teplý letní den, dneska extrémní teploty až 40 stupňů Celsia, ale jsme na Oravě se schladilo, já jsem přijel vlastně na firmu okolo nějaké 17. hodiny, bylo 25, 26 stupňů Celsia zhruba, momentálně máme rovných 20, sluníčko nám už zapadlo, takže já udělám takovou rychlou zastávku doma a v noci se budu přesouvat do Nitry na první vykládku. Tam začíná v obchodním domě Skonto, před Skontem si pospím a ráno hned, jak kluci otevřou, v 9 hodin tam naběhnu a zkusím to vyložit. Mám tam teda termínovanou vykládku, ta je až na nějakých 11.30, ale jak říkám, chtěl bych to postíhat všechno co nejdřív. Takže hned v 9 začneme pracovat. No přátelé, takže máme tady noc. Nacházíme se v Ružomberku, nějakých 17 km od Dolného Kubína, od města, kde já na Slovensku bydlím. Je 22 hodin 28 minut. Já se přesouvám teda na svoji první zítřejší vykládku. Jedu do Nitry, ale tady musím ještě natankovat. Teď jsem měl takovou rychlou expresovou kontrolu, ani jsem nestihl zapnout kamery, zastavila mě finanční správa. Tady vlastně v Ružomberku je takové jedno místo, kde velice často stávají a kontrolují nákladní dopravu. Tak ale slečna se jenom zeptala, co vezu. Ani nechtěli vidět zboží, ani nechtěli žádné doklady, takže nevím, po čem jdou, jestli po potravinách, ale každopádně moje zboží je vůbec nezajímalo. Řekla mi, jak pokračuju. No jinak celkem příjemný pracování takto v noci, hlavně takto v těch letních měsících, hele, příjemná teplota. Tady je teda 19 stupňů, takže cesta, já si myslím, že bude v pohodičce. Tady teda akorát, tady máme přerušovanou čáru, musím doleva na místní šelku. Koukám, že tu nikoho není. Hodím se tady na ten stojan číslo 2, můj oblíbený dodávkářský stojan. Tak, to by mohlo být. No, takže přátelé, kamarádi, já vás zdravím. Nacházíme se v Nitře u obchodního domu Skonto. Já mám první vykládku za sebou. Hele, zboží vyložené a já se přesouvám na další obchodáček. Hele, den začal úplně skvěle, tady v Nitře na Skontě, ještě jsem pomalu ani nevylez z auta a ze skladu vyběh manažer, jako byl to typický manažer a začal po mně řvát něco v tom stylu, jakože pane, je 21. storočí, to nevětě zatelefonovat, neumíte zvednout telefon, neumíte se ozvat, že už jste tady, že už jedete, my vás tady nutně potřebujeme. Jsem týpkovi řekl, jako hele, já na tyhle ty obchodáky žádný telefonní číslo ani nikdy nemám. Tam mám vlastně nastavený ten termín vykládky, čas vykládky, který se snažím dodržet. A to je všechno. Tak jsem pánovi říkal, hele, jako jestli to zboží nutně potřebujete, tak to jste si měli vyřešit s dodavatelem, abych já o tom věděl. A měli byste to brzy ráno, já jsem tady na Skontě spal.
chlapík jako říká, vy nejste mobilní pneuservis? Normálně tam měli dodávku, kluci měli defekt a neuměli vyměnit kolo, tak si objednali mobilní pneuservis, protože potřebovali jet s tou skonto dodávkou na rozvoz. Tak chlapovi říkám, hele, jako jestli myslíte, že vypadám snad jako nějaký mobilní pneuservis. Jako přátelé, já nevím, vypadám jako mobilní pneuservis. Opravdu lidi už používejte hlavu, mozek, to, co máte v té hlavě. Já vím, že je teplo, že každý je z toho zmagořený. Ale jako to, co se děje, tak to je šílený. Na silnicích, na chodnících, na cestách, na firmách. Ano, máme teplo, máme vysoké teploty, ale ten rozum stále používejme. Takže asi tak, no, to byl začátek dnešního dne, jo. Začátek dnešního dne a já teda jako musím se smát, prostě nechápu. No, pokračujeme dál, přátelé. Skonto vyložené a já se přesouvám dál. No, přátelé, kamarádi, takže ještě jednou vás zdravím, vítejte u mého dalšího dodávkářského videa v tomto týdnu. Hele, hlásím se vám z Nitry od obchodního domu Skonto. Skonto mám vyložené. Chlapci mě vzali zhruba o půl hodinky dřív, než jsem byl avizovaný, než jsem měl nahlášenou vykládku. No a přesouvám se vnitře na další vykládku, další obchodní dům. Jedeme do samotného centra města a jedeme do obchodního domu. Tam vlastně budeme vykládat v takovém podzemí. Měl bych tam být 10, máme 9 hodin 30 minut, takže já si myslím, že to je úplně na pohodu. Budeme muset přeskákat celé město, počítám, že tam budou trošku kolony, takže uvidíme. No jinak, kamarádi, v noci mě pršelo, v noci celou noc lilo, pršelo. Myslel jsem si, že dneska bude pod mrakem, že se bude krásně pracovat. Hele, ale máme tady další letní, teplý, velice teplý den. Navíc rozvoz bude probíhat v jižní části Slovenska. Vlastně od Nitry se budeme potom přesouvat směr Nové Zámky, směr Štúrovo, Levice, takže bude to takovej jihoslovenský rozvoz, ako by Slovák povedal, jihoslovenský rozvoz v maďarskej části, v maďarskej lokalite. Veľmi veľa sa tam rozpráva po maďarsky, tak uvidíme, či sa dohovoríme. No, ja sa teším, kamarádi. Nevím, jestli ten rozvoz dám dneska, za celý den si to postíhám, nebo jestli něco zůstane na zítra. Uvidíme, necháme se překvapit. No jinak mě se z tepla zasekává tady ta GoPročková kamera. Nevím proč, budu ji muset zresetovat. Chtěl jsem vám nahrát zrychlený průjezd městem Nitra, ale nějak se mi to nedaří zaktivovat. Takže takto klasicky, tady máme ten ohromný kruháč. A teď vlastně budeme přijíždět k obchodnímu domu Mlyny. Obchodní centrum Mlyny. Ale ten náš obchodňáček je vlastně až u výstaviště. Tak. Tady já se hodím takto do pravého. Jako jsou prázdniny, takže jako provoz relativně zatím v pohodě, no. Největší kolony bývají tady nějaký zhruba kilometr před námi. Tam je vlastně křížení na Nové Zámky. Potom k výstavišti, ven vlastně na Zlaté Moravce. No a prakticky jsme v centru města, no. Okolo Nitry, kdo neví, hlavně diváci z České republiky, vede vlastně rychlostní silnice, je to něco jako dálnice, R1, vlastně od Trnavy, potom to pokračuje dál na Banskou Bystricu, Zvolen. Ale Nitra je velká, Nitra je velké město, tuším třetí největší na Slovensku. Takže tady ten provoz je velice rušnej. No, vidím tady policii, vidím tady kolony aut, vidím tady plné parkoviště před agrokomplexem, to je to výstaviště. Vidím, že tady probíhá asi nějaký veletrh, nějaká výstava. A výstava bude zaměřena asi zřejmě na zemědělskou techniku, na takzvané polnohospodářstvo, lebo tady jsou samé dodávky a osobné auta, pick-upy, pomalované traktorami a kdejakými zemědělskými stroji. Tady dokonce je nějaký
Zetor vystavený na nějaké plošině. Tady slečna vystupuje, slečna běží na tu výstavu. Hele, autobus plný lidí. Všichni lidé běží na výstaviště, ale je to tady, přátelé. Agrokomplex Nitra 15. až 18. 8. 2024. Denně od 9 do 18 hodin. To znamená, že dneska je 15. ale... Dneska je 15. takže dneska je první den této výstavy. Víš co, to budou ochutnávky, to bude atrakce pro návštěvníky, takže tady to žije. No, ale přátelé, tady máme doleva zákaz odbočení okrem držitelů parkovacích kariet a zásobování obchodního domu. Takže sleduj, hele, tady my jedeme do podzemí, tady do takového tunýlku a už na nás čeká ten velký obchodní dům. No, brána, myslím, že brána se otvírá automaticky, uvidíme. Už jsem tady delší dobu nebyl. No, ako to je, ano, závora letí hore, no pořádně se tam zasekni, ať tě neurvu, tak dobrý. No, tenhle ten kamion tady vykládá jisk. Tady máme datart. Děvčata z Deichmannu, tady mají pauzu. Byla. A naše sekce je až úplně na konci, přátelé. XXX Lutz. Obchodní dům s nábytkem s tou velkou červenou židlí. No a máme 9.43, takže mám 17 minut čas, než chlapci otevřou. Takže hele, tady mají takové jakoby vrakáč, second hand. Vyřazené regály, vyřazené stoly. Já bych tu nepřekážel, tady do těch dveří se to vykládá. Ale já mám menší kousky, takže já se tady takhle hodím, aby lidi kolem mě mohli jezdit a jdu si to připravit. I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpet sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, take it as high. No, takže sem se, přátelé, velice často nepodíváte. Hned tak se sem nepodíváte, tohle je podzemí obchodního domu, tady se přijímá zboží pro všechny ty prodejny, které vy jako zákazníci můžete navštívit. Takže hele, já se jdu otevřít, jdu si to připravit, nachystat, no a za chvíli kluci otvírají, takže vyložíme a pojedeme dál. No přátelé, takže pan skladník si šel zapálit ještě předtím, než začne pracovat a viděl mě, jak mu to tady všechno připravuju hezky ke dveřím do skladu, tak mě to potvrdil, převzal, popřáli jsme si krásný den a já odjíždím a přátelé, máme 10 hodin 01. Viděli jste sami příjem zboží od 10. máme 10.01 a já odjíždím. Tak, ale tady máme zamřížovanou bránu, tady máme vrata, pozor, je tu značka, že vrata se otvírají dovnitř. Tak, tady dole v zemi je čidlo. De facto reaguje to na kovové části podvozku auta. Na tom by člověk měl jakoby zastavit, nebo respektive když to přejedeš, tak se to začne otvírat. No ale tady člověk musí dávat pozor, protože se to otvírá ve směru dovnitř. Tak, jenže já bych potřeboval jet, přátelé, na další vykládku ve směru doleva. Máme tu přikázaný směr, takže já se tady takhle hodím na připojováček hezky. Hezky pěkně. A uděláme tady takovou jednu menší prasárničku, že tady přes tu třídu Andreje Hlinky se otočíme. No hele, první vykládka bylo 15 kousků, tady bylo 6 kousků a tam, kam jedeme teď, tak tam budeme vykládat 9 kusů. Tady pan motorkář byl na hlavní a nedali mu přednost, tak se rozčiloval. No pojďte kluci, pojďte. Tak to kdybych pokračoval, tak vlastně jedu po staré cestě směr Zlaté Moravce. Nebo tam je odbočka na přivaděč na tu rychlostní silnici, já tomu říkám dálnice. Ono je to jako dálnice, ale Slováci tomu říkají R1. Tak, máme zelenou.
tady je takový mini hřbitov, takový nějaký asi zřejmě historický, takový malinký, malinkatý hřbitov, který teda už se nemůže nikde jakože rozrůstat, protože není kam. A já to tady takto, hele, takto to tady Los Elegantos, tam si dává pozor na ty obrubníky, dobrý. Bylo to na milimetr, ale vím, že se sem vejdu. Tak tok. No, jedou. Autíčka stále jedno za druhém. Tady po té modré Fabii bych mohl jet. No a takto já jsem se elegantně otočil. Takže tady po levé straně je ten obchodní dům, kde já jsem vykládal. Ta výstava, která tady probíhá, nebo ten veletrh, tak přátelé, je to něco jako země živitelka v Českých Budějovicích. Jo, akorát, že na Slovensku se to volá, že agrokomplex. No a já se vlastně, přátelé, vracím zpátky před ten obchodní dům OC Mlyny, kde vlastně odbočím směr Nové zámky. My do těch Nových zámků jedeme, ale ještě na té výpadovce mám jednu vykládečku. Ale to je až na samotném konci města Nitra. Takže tady si trošičku postojíme. Pokoukáme, co je tu nového, co je tu pěkného. By se tuším dalo jet i tady jakože doleva. Že bych to objel, ale je tam zase dost nešikovné výjíždění. Nevím, já jsem naučený, zvyklý jezdit tudy. Tak jedeme takto. Tak. Tady se hodíme do odbočovacího. Tady to žije, lidé čekají na městskou dopravu. Spousta lidí běží nakupovat, spousta lidí běží na ranní nebo dopolední kávičku. A nebo jen tak na procházku, no. Spousta lidí má dovolenou. Ale tak zase většina lidí bude dneska u vody. Jako všechny tyhle ty teplé letní dny, závidím. Tak, jak to udělám? Pojedu stále v levém asi, jo. Ten polský kamion se mi ale vůbec nelíbí, jen doufám, že nebude pouštět někoho tady na přechodu pro chodce, ne, jedeme. No, ale čeká tam na nás červená. A už je zelená. No přátelé, tady tou dlouhatánskou ulicí dojedu až na samotný konec Nitry. To si troufnu odhadnout, může být možná až 5-6 kilometrů. A tam mám další vykládku. Po levé straně pivovar. Heineken, všechno je Heineken na Slovensku. Nevím, co se tady vaří za pivo. Ale patří to pod značku Heineken. Jo, stěžovali jste si, moji fanoušci, moji sledovatelé, že dávám hodně málo videí z cest a z rozvozu po Slovensku. Takže máme tady po delší době slovenský rozvoz, takovej rychlej slovenský rozvoz, ale zase nějaká změna. Pán tady kličkuje s tím Dukátkem, rozmýšlí se, kudy pojede, jestli levým nebo pravým. Takže zase nějaká změna, přátelé, vážení diváci, moji věrní sledovatelé, dáme si dneska něco ze Slovenska. No hele, takže já už jsem na konci Nitry, výpadovka směr Nové zámky, Newcastle. Ale tady musíme ještě vyložit nějaké zboží. To je takový areál. Více do firem. Doufám, že nás tady nezastaví pan Vrátnej. Zase tady mají nějakou díru, vyloženě na urvání něčeho. Chrenová, že by toto byla Chrenová, asi ne. Tam stál autobus, jo, a měl tam vysvíceno, že Chrenová, ale to byla asi koncová zastávka jeho linky a je to asi někde úplně jinde. Toto Chrenová nebude. Tak, tady máme vrátnici, tady máme pana Vrátníka. Kontrola SBS. Priemyselný areál. Je tu, ujko, čau, ahoj. Aha. Sorry, kolego. Pohoda, Jess.
No, my jsme se domluvili, slušný šofér se vždycky dohodne. A tady mám vykládku a koukám, co to vidíme, oko modravé, že tady je dokonce otevřený sklad. Parádička. Paráda. Pan skladník si tam nakládá zboží do své dodávky, asi zřejmě na rozvoz k zákazníkům. To je taky dobrý, že si s autem může zajet až do skladu, úplná paráda. No, já se tady takto hodím k vratům a jdeme vykládat, přátelé. Se mi líbí tyhle ty nové odtahovky, co tu stojí. Krásné soupravy Iveco, kabiny Twin Cup. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not. No, krásné odtahovky, že? Takové soupravy. Odtahovka s paní vlastně provedení Twin Cup. Ještě navíc s vlekem. Pěkné Iveco, líbilo se mi to. No, přátelé, máme vyloženo. Zamáváme nitre a jedeme směr Nové Zámky. To je nějakých 30-40 km zhruba. Tam by to měla být také pohodová vykládečka. Nějakých 8 kousků. Venku už nádherných 30 stupňů, to máme 10 hodin 30 minut, takže zase bude krásné, nádherné teplíčko. A i když teda hlásili, že dneska má být pod mrakem, ale jsme v jižní části Slovenska, takže tady je vždycky nejtepleji, tak uvidíme, co nás dneska čeká, co se týká počasí. Za Tvrdošovcami v smere do Nových Zámkov, stále aj pod Strečnom obojsmerne, kde trvalku riadi semafor, za Liptovskou osadou v smere do Ružomberka, takisto pracujú obojsmerne, tiež rátajte s rozsiahlými kolónami, rovnako aj v Podbrezovej obojsmerne, v Tatranskej Javorine pod Spádzok v smere do Ždiaru, v Kolinovciach obojsmerne, tiež rátajte so zdržaním, rovnako aj vo Beľatoch v smere do Čerhova. Pozor na výjazdy z jednotky do Starej Kremničky v smere zo Žiaru nad Hronom, je v protismere odstavená dodávka. Dodávka je odstavená aj v Oravskom podzámku Širokej, vodič na nej opravuje defekt a rozhádzané dosky nám hlásite na D1 za odpočívadlom Malý Šariš v smere do Chminianskej Novej Vsi. Na teraz všetko, jazdite naozaj opatrne, želáme vám šťastnú cestu. No vážení diváci, takže ja už sa nacházím v mieste Nové Zámky, Newcastle. Tak, tady zase samozřejmě klasika, vykládka až na druhé straně města, takže musíme se přesunout přes celé městečko. Tady bude několik semaforů. Jinak toto už je jednoznačně oblast, kde převažuje maďarský jazyk, takže tady je úplně normální, že tady se mluví maďarsky, že tady jsou maďarské názvy. Takže my budeme hledat prodejnu Bútor. Bútor to je po maďarsky nábytek. Já jsem si celou dobu myslel, že to je jméno majitele firmy, ale Bútor to je nábytek. ...44 km odsud, rekreační oblast Patince, termální akvapark, termální voda. To je tady také na hodně místech. Prakticky i v tom, prakticky i v tom Štúrově, kam jedeme. Štúrovo to uvidíte sami, je hraniční město s Maďarskem. Hranici vlastně tvoří řeka Dunaj. Štúrově je akvapark. A na maďarské straně nádherná, krásná katedrála. Tam je vlastně ta katedrála v městě Ostřihom. No a tady bych měl mít kamarádi moji další vykládečku. Takže zavřeme okno, aby jsme se slyšeli. Zásobování Mercury Market, to není. Betonárka Onyx, to je přesně ono. Tady, kde je betonárka, tak my odbočíme.
ale my na betonárku nejedeme. Takže tak tok. Taky taková zóna industriále, průmyslová zóna. A tady ještě ne, sorry. Úplný pozemok, neparkovat, tady slepá ulice, ano, tu se dáme doprava. Tak to pěkně, pomaličky, ponahučky. Tak a teď se dáme tady do levíčka. Tenhle nusnej sjezd, opatrně. Jsme tu. Tak a tady po pravé straně vykládáme, ale až na samotném konci. Takže hezky takto, hezky pěkně. Za mnou jde nějaký zoufalec s osobákem, který nepochopí, že se tady potřebuju jakoby zvrtnout. Tak. Pán, doufám, že to, a pán to nepochopil. Jako ty jsi, co jako? Ještě se rozstřiluj, blbečku. Takže já přijíždím do Štúrova. Štúrovo neboli Pákány po maďarsky. Hraniční město, tady je dokonce i hraniční přechod. Přechod je vlastně na mostě přes Dunaj. Jak jsem už zmiňoval, Dunaj tvoří hranici. No, vykládku mám v samotném centru. Mám takový pocit, že zákazník bude na obědě. Máme nějakých 12 hodin 37 minut. Myslím si, že do 13. má zákazník oběd. Uvidíme, každopádně dá se tam celkem relativně parkovat, takže tam zůstanu stát připravený před prodejnou. Možná si to nachystám. No jinak přede mnou v dálce už opravená katedrála v městě Ostřihom. To je vlastně hned za Dunají maďarské město. Lidi ze Štúrova vlastně na tu Ostřihom koukají a zase obráceně. Kolego, čau, zdravím. Tady místní říkají, nebo i ty Maďaři z té Ostřihomy říkají takovou jednu věc, že nejkrásnější pohled na tu jejich maďarskou ostřihomskou katedrálu je z Štúrova. Jo, z nábřeží, které je tady ve Štúrově. Je to svatá pravda, jako byl jsem tady na dovolené, takže vím, že ten pohled je nádherný, monumentální, famózní. Jinak je tady vyhlášený akvapark. Jsou tam i termální prameny, akvapark Vadaš, Vadaš Štúrovo. Máme léto, máme prázdniny, přátelé, věřím tomu, že tady bude všude spousta turistů. Tady vlastně já teď kopíruju po pravé straně Dunaj. A přímo navigace mi ukazuje, že přímo v středu té řeky je slovensko-maďarská hranice. Jo, hele, ale z toho tepla já koktám, mám přebrepty, neumím se vyjadřovat. To teplo mi jakože, přátelé, nesvědčí a už cítím na sobě, že mi z toho tepla je i zle. Ale co, my jedeme, my valíme, vykládáme, protože co, bo nemáme čas, pospěcháme. I včera to byl takový hektický den, že vlastně v 7 hodin ráno já jsem vstal, v 7.30 jsem začal pracovat, no možná v 8. A od 8 hodin jsem prakticky fičel až do zhruba 1:30 rána. Jo, sami jste měli možnost vidět. Dneska, když jsem začínal toto video, tak já jsem prakticky jel s nějakýma 2-3 menšíma zastávkama. Byla tam zastávka doma, jo, doma jsem se trošku zkulturnil v Dolném Kubíně, dal jsem kávu, ale přiznám se, hodinku a půl maximálně jsem byl večer doma, takže jako nic moc, žádná hitparáda. No, ale toto už je město, hele, v protisměru turistický vláček, plnej turistů. A vlastně on jede na ten most, a vlastně přes ten most přejede až do Maďarska, do té Ostřihomy. Ale říkám, je to hned za mostem, hned na druhé straně řeky. Jo, takže kluci dodávkáři, ten most je pro dopravu do 3,5 tuny. Teď já se tady musím nějak vykroutit a přistát na té mé vykládce. Prodejna nábytku, samozřejmě klasika. Po levé straně náměstíčko, pěší zóna.
Máme čas oběda, máme 12 hodin 40 minut. Tak, teď tady je zákaz odbočení. Tady také zákaz odbočení, v téhleté ulici myslím, že já vykládám, ale já právě potřebuju se tam dostat v opačném směru. A je tam nějaká dodávka odstavená, no, mají tam před prodejnou nějakou plechovou dodávečku. Uvidíme, co to znamená, uvidíme, co tam na mě nachystali. Tak, wellness hotel Thermal, termální koupaliště Vadaš, odbočka doleva. Takže i my, přátelé, jedeme doleva. Jo, ještě jednou opakuju pro diváky z České republiky. Štúrovo, termální prameny, vyhlášený akvapark. Jako jo, jako taková hodně oblíbená turistická destinace. Je to tady celkem dost drahý, ale víš co, jakože tak, co dneska je levnýho, jo. Tak, autobusový nádraží. A tady bych se já měl hodit doleva. Co ten cyklista jede, nejede? Pane, pojeďte. Jedete v protisměru, tak já vám dám přednost. Ježiši, ale ta ručička tam chyběla. Ta ručička, jak by pan ukázal, kam jede, to mi tam chybělo, no. Tak možná někdy příště. Tak, tady místní webáčci, hele, policia, jedno auto, tady policia, druhé auto. A městská policia, asi jsou všichni na obědě, tady nějaký tábor dětí. No a tady před tou dodávkou já budu vykládat, no ale tak jako budu předpokládat, že ta dodávka je jejich. A normálně na surovo a na prasáka ji zablokuju. Hodíme takhle blikačky a... Jsem měl hodně často problém v tom, že vlastně já, než jsem se tady takto jakože uvelebil na parkovacím místě, tak mi tam vždycky dozadu někdo vjel, jo. A ty lidi to nezajímalo prostě. Hele, my jdeme na nákup, my jdeme na poštu, my si jdeme prostě něco vyřizovat a ty máš, klape, ty máš smůlu. Hrej si tady na zásobování, ale jakože bez nás. Tak, přátelé, já jsem na místě, jdu obhlídnout situaci. Ty, ale nechce se mi ven, 32 stupňů, co to je? Takže přátelé, Štúrovu mám vyložené, ani jsem nemusel čekat. Byla teda polední pauza, ale pán s paní nebyli na obědě, byli na prodejně a viděli mě. Takže máme, ještě ani 13 není, hele, je 12.59 a já odjíždím ze Štúrova. No a teď nás čeká přesun do města Levice. A to je nějakých 60 kiláků, takže teď budeme mít takovou trošičku delší cestu. Delší jízdu, budeme si vychutnávat jízdu. A v Levicách máme obchodní centrum, obchodní dům. Tam většinou vykládám hodně kusů. Je to tam dosti komplikované, ale dneska, přátelé, tam mám jeden takový normální balík. Já jsem si ho už nachystal tady vedle sebe do kabiny. To znamená, že tam přistaneme, zaparkujeme a nebudu auto ani otvírat vzadu korbu. Ale zbožičko mám tady připravené, takže to tam donesu, ale přemýšlím, že si vezmu sebou kameru a vezmu vás tam sebou, abyste viděli, jakým stylem se vykládá v takových těch obchodních galeriích ve větších městech. Také to je přes podzemí, jenže tam je podzemí, kam já se nevejdu. Je tam něco podobného, jako jsem zažil teď v minulém díle v té Praze, že bych se tam mohl zaseknout, no ale tak v těch Levicách jsem to nikdy neskoušel. Takže jsem se tam nikdy nezasekl, no, v té Praze, bohužel. Stalo se, ale i to se stává. A stává se to i v lepších rodinách. Takže asi tak. Opouštíme město párkami. Štúrovo, tady nejsou to policajti s radarem. Ta modrá škůdka, ne, to je nějaký milenecký pár. Asi se jdou ubytovat. Tady je spousta hotelů, je tady i spousta privátů. Jsou tady i takové rodinné kempy, tak bych to nazval. Jo, spousta lidí tady má velké pozemky, velké zahrady, tak normálně na těch zahradách buď nechávají lidi vlastně kempovat ve stanech, a nebo někteří mají dokonce postavené takové chatové osady, jo, na těch svých zahradách. Takže je to takové zajímavé, no, takový zajímavý slovensko-maďarský styl ubytování turistů. No ale já mám, že Levice doleva, navigace mě ukazuje doprava, ale já jezdím vždycky takto, že jedu doleva. Ta cesta je lepší, je rychlejší
možná o kilometr delší, jo, ale takto doprava by to bylo přes vesnice a rozmlácené silnice. Pojeď. Tak. Takže, vážení diváci, město Levice, okresní město v Nitranském kraji. Já mám nějakých 3 kilometry do cíle, takže dobojovali jsme to. Je nějakých 14 hodin. No, takže já se hodím takto do centra. Já se potřebuju dostat na svoji vykládku, ale takovým stylem, abych nestál proti směru, jo. Uvidíte sami, jak já právě potřebuji zaparkovat, protože kdybych přijel z druhé strany, tak tam ta šance na odstavení auta není žádná, jo. Jinak jako byli jsme tady také několikrát, jezdí se sem pravidelně, odsud jsem vlastně dával záběry do už vícero videí. Takže centrum města Levice, my prakticky objíždíme náměstí, náměstí je po levé straně, my ho celé objedeme. Oh, tady ta díra, tam mě zničí. Ha, místní, běžte, ty jsou, všichni si jsou podobní, jak kdyby to byla jedna rodina. Dcera jako matka a syn jako matka. Takže to asi zřejmě byla jedna rodina. Tak. Tady by měl být kruháček je tady, u Kauflandu. Párance z Pukance, místní specialita. Tady v blízkosti Levic je taková, řeknu, jakoby legendární vesnice, dědina Pukanec. V životě jsem tam nebyl, jo, ale je to něco svojského, osobitého pro tenhle ten region, pro tenhle ten kraj. A místní speciality jsou párance z Pukance. Vůbec nevím, co to je, hele. Nevím, jestli je to sladké, slané pečivo. Přijde mi to, že to bude něco na styl trdelníku. Ale co to přesně je, vůbec nevím. Takže párance z Pukance prodávají v Levicích, v Leviciach, pri Kauflandě. A reklama byla, že aj pri Tesku predají párance z Pukance. No a tady to je ten obchodní dům po levé straně. Jo, tady není šance nikde podstavit auto, ale tady po pravé straně je vždycky takové místečko. A dneska to hodím tady. Dneska to nebudu nějakým stylem hrotit. Dneska to dám takhle na surovo sem. A nějakým stylem se to pořeší samo. Jako tady je výjezd. Tam je výjezd. Já to tady takhle. Aha. Pán jede s tou Alfou. Zajďte si tam, šéfe. Tam je ještě jedno místo před tady tím autem. Takže já to udělám. Minule jsem tady chytil strom, jo, to bych taky nerad. Jako takhle, jak se točíš, běžte. Jo, trošičku hrejte na ty pedály. Paní kurýrka. Poštová kuriérka pochopila, že mám trochu problém s odparkováním této mojej dodávečky. Takže já to nechám stát, přátelé, tady takto a hodíme blikačky a jdeme na to. A beru vás sebou. Takže máte se na co těšit, kamarádi.
No takže přátelé, můj rozvoz se chýlí ke konci, máme nějakých 16 hodin 20 minut, momentálně Zlaté Moravce. Hele, já jsem vyložil vráble, já jsem vyložil Topolčanky, já jsem vyložil Zlaté Moravce a teď se přesouvám na poslední vykládku do Novej Baně. Venku teplo, neskutečný, neskutečný šílený, jako je mi zle, jako hodně tady piju. Lednička jede na plný výkon, chladí mě pitíčko, klimatizace klimuje, ale víš co, když vylezeš z auta, tak dostaneš šok, venku nějakých 35, potom lezeš pod plachtu na korbu, tam může být nějakých 50, na té korbě si to nachystáš, potom to začneš vlastně nosit k zákazníkovi. Každý ten zákazník chce to zboží až do skladu nebo na prodejnu, takže všechno zboží já vynosím, kam si zákazníci smyslí. Tak samozřejmě, aby byli spokojeni, že jo? Hele, jako jedna věc, myslete si o mě, co chcete, ať si každý udělá obrázek sám a ať si lidi vstoupí do svědomí. Ale hele, jako takové ty hlášky, ježiš, to musí být šílený v těchto těch teplotách za volantem. Za volantem tak, že rozvážíte zboží, že každou chvíli z toho auta vyskakujete, vykládáte, chodíte, běháte s tím zbožím. Jo, jako je to pěkný, je to milý, že ty lidi jakoby tě trošku politují, jako jo, dobrý, ale lidi, co by vám to udělalo, kdyby, dejme tomu, jste mě dali pohár, sklenici studené vody, jo, jako nějaký občerstvení. Nesetkal jsem se s tím nikde, jo, každý jenom lamentuje nad tím, jaký je vedro, jaký je teplo. Já vím, že ta voda dneska taky je to komodita, všechno stojí nějaké peníze, všechno má nějakou hodnotu, ale v těchto těch teplech, pokud k vám jezdí kurýři, pokud k vám jezdí šoféři, chlapi se zbožím, nedej bože, že k vám jezdí pravidelně tyhle ty chlapi, tak přátelé, pokud sledujete tohleto video a jste na té druhé straně, to znamená někde na prodejně, někde v nějakém závodě, někde v nějaké výrobní firmě, tak myslete trošku na ty řidiče a zkuste třeba jim nabídnout obyčejnou vodu, sklenici, pohár, obyčejný vody, jako hele, v těchto těch teplech, v těchto těch teplotách, neskutečně by to potěšilo, neskutečně by to přišlo vhod, člověka to osvěží, nehledě na to, když třeba vykládáš, já nevím, teď jsem měl nějakých 12 kousků, jo, prostě jak říkám, natáháš si to na konec korby, potom z korby to nanosíš na rampu, potom z rampy to navláčíš do výtahu, potom vyjedeš se zákazníkem tím výtahem nahoru do skladu a ještě v tom skladě to tomu zákazníkovi urovnáš, jo, jako hele, udělám první, poslední, není to můj problém, nebo nemám s tím problém, udělám první, poslední, ať je zákazník spokojený, ale jako, sklenice vody by přišla vhod asi tak. Ale to, ať si každý udělá obrázek, každý, ať si vstoupí do svědomí. Já nechci nikoho moralizovat, nikoho poučovat, nikomu radit. Je to každého věc. Víš, ono, ne každý v tom autě je vybavený tak jako já, lednicí s mrazákem, kompresorovou, to znamená, že fakt to chladí, v mém případě i mrazí, dokáže to fungovat non-stop. Jo, takže jako to je moje výhoda, to je jedna moje velikánská výhoda. Za tu lednici já strašně moc děkuju, to jako to prostě je věc k nezaplacení. Ale vím, že spousta kluků takovou možnost nemá. Ty kurýři, co jezdějí na plechových dodávkách s těma balíčkama, jako já to vidím, potkávám je na těch prodejnách, hele, jako ty kluci jsou mrtví, ty kluci jsou hotoví z těchto těch teplot. No, takže nacházíme se na rychlostní silnici R1, dneska v tomto videu jsem ji několikrát zmiňoval, takže to je silnice stylu dálnice. Myslím, že tady i dálniční známka musí být a toto je vlastně jakoby jižní varianta, jak se z Bratislavy dostat do Košic. Není potahnutá souvisle až do města Košice, ale usilovně se na tom pracujeme. Já teda momentálně odpočívadlo Těkouské Němce, letím na poslední vykládku do Nové Baně. Pan majitel, co ten kamion, dám to, ještě nebliká. Pan majitel na mě počká,
Já teda většinou, když jedu takhle mne standardní čas, tak to vozím přímo k němu domů. Ale pánovi jsem telefonoval, dneska někam spěchá, jdou se koupat, nad Novou Baňou je nějaké rekreační centrum, rekreační oblast Tajch, takže pán jde s rodinou na Tajch a řekl mi, nohu na podlahu, leď co to dá, já na tebe počkám, ale co nejrychlejc, no, takže... Jako zase na druhou stránku, já se kvůli tomu zboží nezabiju. O řidičách bych taky nechtěl přijít. Nebo nedej bože zničit auto. Takže jedu tak trošku svižněji. Uvidíme, no, ale tak jakože mám tu nějakých 20 kiláků zhruba. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that... Jinak, přátelé, vidíte ten rozdíl, když se takhle podíváte vlastně po té obrazovce s tím, co jsme, dejme tomu, jezdili dopoledne nebo okolo oběda. Jasná věc, tady jsou kopce. Tady v té oblasti už jsou nějaké kopce, nějaké hory, ale v té jižní části na Maďaroch, južná zem, ako sa povie na Slovensku, tak tam je iba rovina, chápeš? Tam nie je žádný kopec, žádná hora, tam je iba rovina. Jo, takže... Předpokládám, že jste si toho všimli. Toto už, dá se říci, je střední Slovensko. Přesouváme se na střední Slovensko. Přibližujeme se vlastně lokalitě Zvolen, Banská Bystrica. Takže tady už ty nějaké kopečky vidět jsou, no. Tak Slovensko pro diváky z Česka je velice rázovitá země. Jo, opravdu, kdo neznáte moje videa, kdo sledujete poprvé, tak jsem Čech, který žije 22 let na Slovensku. Původem jsem Chrudimák, Pardubický kraj, Česká republika. Slovensko, Čechy, mám to sježděné celé, prakticky dodávkařinu dělám od svých 25-27 let zhruba. Mezinárodní dopravu na dodávkách nějakých 15 roků. Jo, a momentálně teda tato videa, která já zveřejňuji, tak se týkají rozvozu nábytku, rozvozu bytových doplňků mezi Slovenskem a Českou republikou, občas nějaké Polsko, Maďarsko se jezdí, samozřejmě slovenské rozvozy, tak jako dnes. Dneska máme slovenský rozvoz. Prakticky nějakých 11 vykládek a můžu říct, že jsme to dali vlastně za jeden den. Za jeden den. Já jsem se teda v noci přesunul na první vykládku a předpokládám, že nějakých 17 hodin 20 minut zhruba tenhle ten rozvoz ukončíme v Nové Bani. Domů nepojedu, musím zavolat šéfovi, protože jedna věc, zítra mě čeká po cestě domů servis auta. Jdeme teda řešit záležitost nadstavby, nějaké věci na korbě. A co je další věc, co je podstatné, nakládá se zítra, vlastně musím na firmu, pro kterou rozvážíme zboží, a čeká mě, přátelé, další rozvoz. Takže nespíme, i když máme léto, i když máme vysoké teploty, brutální teploty, co se týká práce kamionáků, práce dodávkářů, tak se to tomuto období říká okurková sezóna, ale hele, my jezdíme, práce je dost, fungujeme, takže jako na jednu stranu dobrý, na druhou stranu někdy jsou to extrémy, jako například včera. A když to spočítám, tak prakticky od té 8 hodiny ráno jsem, dá se říci, s nějakýma 2-3 menšíma přestávkama fungoval až do dneška, do 1:30 ráno. No a v 9 hodin
jsem začal pracovat, začal rozvážet, vykládat, rozvážet zboží, no a dneska to vidím, že tak do nějaké 8., do nějaké 20. určitě pracovat budeme ještě, no. Když tady vyložím, potom nějaký přesun, nějaká práce okolo papíru z tohoto rozvozu, uvidíme ještě. Ty vogo, tam se mi to nějako zhouplo na té korbě, ojky, ojky. Ojky, ojky, jsem to cítil až v kabině. A to tam nemám už nějak moc zboží. Tam je. Kolik? Tady u pána vykládáme 6 kusů. Takový nešikovný výjezd tady z té rychlostní silnice do města Nová Baňa. No. Toto je takové romantické městečko. Takové romantické městečko. Ono je v údolí. Ale ty kopčiska, co jsou okolo města, přátelé, tak ty jsou brutálně vysoký. Jo. To je prostě... Tady jsou na těch kopcích rozhledny, vyhlídková místa, spousta turistických tras. Takže jako je to takové hodně zajímavé město, ta Nová Baňa. No, ale já už se přibližuju na vykládku. Takže prodejnu máme hned tady dole, jinak většinou jezdím až prakticky na druhou stranu města. A to jsou tady taková zákoutí, jo? Tady to je prostě takové zvláštní město. Jo? Mně to připadá jako takové město doslova vykotlané, vyhrabané v tom údolí. Ty plácky, ty prostory na ty domy, na ty cesty, jo? Přijde mi to tak nějak. No, tady je takový obchodní dům. On má nějaký svůj takovej svojský název. Mě to kdysi jedna zákaznice vysvětlovala, říkala, ale já jsem to zapomněl. Ty vole, jestli já se tady teď zvrtnu okolo té Kie. Jo, ale dal jsem to díky. Takže takto. Ujky, ujky, takto. Teď se dáme tady zákaz vjezdu, ale do zákazu vjezdu. Teď se dáme takto, ten zákaz vjezdu je jakoby do dola, ten nebyl pro mě, ale ta silnice je totiž, nebo ta silnice, no, on je to taková cesta, po které teď jedu vlastně, to je okolo tohoto komunistického, ale jakože silně komunistického obchodního domu, taková jakože okružní silnička, cesta a ona je jednosměrná, takže proto tam je ten zákaz. Koukám, že tu mají i Euronix Elektro. No tak, tady takto. Koup jednota. Jinak Nová Baňa není okresní město. Nová Baňa je městečko v okrese ZC. A ZC je co? ZC je Žarnovica. Tak, predajňa nábytku. Hodíme se tady akože jsme paketa. A jdeme na to. Pána tady nevidím. No, přátelé, ahoj, já vás zdravím. Máme tady pátek dopoledne. Hádejte, přátelé, kde já jsem. Hele, já jsem v Ružomberku na servise plachty, na servise korby ve firmě pana Juráše. Takže auto mám už hotové, všechno porobené. Maximální spokojenost. Chlapi tady jsou maximálně ochotní a superoví, skvělí. Takže máme hotovo. Vlastně nové celní uzávěry. Potom se dělali nějaký očka, protože tady vlastně ta plachta, když se neustále vyhazuje nahoru, tak tady na té straně jsme opravovali očka. No a potom vlastně se dělal strop, co jsem se zasekl v té Praze. Takže přátelé, maximální spokojenost. Chlapi tady jsou strašně moc šikovní, ochotní. Jsou to prostě odborníci, takže Juráš Autoplachty, nová provozovna v Ružomberku. No a zadu už je přistavený další pacient. Tam už kluci začali opravovat pánovi návěs.
No přátelé, kamarádi, já se s vámi loučím, díky moc, že jste se mnou cestovali, díky moc, že jste zhlédli toto video. Kamarádi, užívejte si léta, užívejte prázdnin a doufám, že se mnou vyrazíte na moje další cesty. Ahoj!